Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 3. Je nadepsána obor velkých čísel od 0 po miliardy a prohlédneme si úvodní žlutý rámeček, což je číselná osa. Tak abychom se na ní zorientovali. Číselná osa je od 0 po 10 milionů. A co znázorňují ty jednotlivé čárky, tak se podíváme nejdřív na ty další. Ty jsou po jednom milionu. 1 milion, 2 miliony, 3 miliony, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milionů. A ty malé čárky 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šestá malá čárka je 600 tisíc. To znamená, že jedna ta malá čárka je 100 tisíc. Ověříme. 2 miliony, ano, 2 miliony 100 tisíc, 4 miliony 100 tisíc, tady 1, 2, 3, 4, 5 čárek, takže 500 tisíc, 6 milionů 500 tisíc, 8 milionů 1, 2, 200 tisíc. Takže jsme se zorientovali na této číselné ose a podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo je znázorněno na obrázku. Prohlížíme obrázek A a je tady znázornění. Znázornění pomocí bankovních šeků, které jsou v hodnotě 1 milionu a jsou zde 3. Takže řekněte, které číslo je zde znázorněno. Ano, 3 miliony. Teďka napíšeme. Ale abychom to napsali správně. Takže 3 miliony. A teď jsou tam nějaké mezery. Mezi miliony a sta tisícem. Je mezírka. Tři nuly a zase mezírka mezi tisícem a stovkou. 3 miliony. Takhle se nám to čte daleko lépe. Tak díváme se na béčko. Řekněte, co je zde znázorněno. Řekněte si to nahlas, i když jste u toho videa sami. Tak, a teď to, teď to napíšeme. 2 miliony, a tady jsou 3 100 000 cihličky. 2 miliony 300 tisíc. 2 miliony 300 tisíc. Tak pozor na ty mezírky. No a C, řekněte. No a zkuste na kousíček papíru napsat. Chviličku, počkám. Takže už jste řekli. A zapsali. Zapisujete číslo 3 miliony 100 tisíc. Tak podíváme se na řešení. Máme správně, a co byste mohli udělat teď za A? Možná, že byste to, tato čísla mohli vyhledat na té číselné ose, která byla na začátku, nebo byste si mohli vyrobit bankovní šeky v hodnotě 100 milionů a k tomu cihličky. 100 tisícové, ne 100 milionů, ale jednoho milionu ten bankovní šek, no a vzájemně si znázorňovali nějaké částky, které byste potom říkali, které číslo to znázorňuje a čísla zapisovali.